Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou U, plný čtverec, a začneme prvním cvičením. Prosím, nahlas přečtěte zadání. Ano, děkuji. Slyším. Přečti a napiš. Tak nejdříve budeme číst. Máme tady čtyři řádky. Tak na čtení těchto řádků se připravíme. Dáme to nulou, tak nám nic nebude utíkat. Když se dívám na první větu, tak tady vidím něco, co si musíme vysvětlit. Pamatujete, jak jsme četli u domu, u babičky, u ohně, u lípy? Ano? Víte. Tak tady to přečteme taky dohromady. U stolu, ano, ještě jednou to zkusíme všichni a budeme dál pokračovat větou. U stolu máme mámu. Tak to byla první věta. Další. Nadechněte se a společně čteme. Máma má mapu. Výborně. A zase dohromady s tím slovem nádech. U stolu máme pepu. A ještě jedna věta. Zase se nadechněte před větou. Pepa má lupu. Tak teď jsme to zkusili všichni společně. A já to dám ještě jednou a zkusíte sami. U stolu máme mámu. Máma má mapu. U stolu máme Pepu. Pepa má lupu. Výborně. Takže jste připraveni? Takže prosím vás, záložku nebo bílou pastelku a přerušte si video a celý text si připravte ke čtení. Tak, držím vám palce, ať vám to jde. Děkuji. Takže my si to přečteme ještě jednou spolu. Tady na to si dáme pozor a tady na to si dáme pozor. Tak, čteme na začátku věty, se pěkně nadechneme, u tečky skončíme výdechem. Jedeme. U stolu máme mámu. Výdech, nádech. Máma má mapu. Výdech nádech. U stolu máme pepu. Výdech nádech. Pepa má lupu. Výborně, takže čtení máme za sebou. Já jsem ho tady očkrtnul. No a psaní, tak prohlédněte si obrázek, kdo pak to tady je a kdo si s ním prohlíží mapu. Takže kdo je tam a kdo je tam. Po druhé si přerušte video, dopište jména osob. A vraťte se, zkontrolujeme si to společně. Přerušte. Výborně. Takže u toho stolu sedí s lupou Pepa. P. Dívá se na něho máma. Takže pepa a máma. Má má. Tak, pro jistotu to řešení. Výborně pepa a máma. Tady čárku tam máme taky. Výborně. Tak, to by vypadalo, že jsme u konce, ale já si vás ještě prověřím, jak si pamatujete, co jsme četli. Tak pozor, přečtěte. A za chvíli palec nahoru, jestli je tato věta pravdivá, nebo palec dolů, jestli tato věta pravdivá není. Tak, jdeme na to. Koukám na palce, jsou dole. Aha, ano, správně. Pepa má mapu, to není pravda. Co má Pepa? Lupu, tak další. Přečtěte. Je to pravda, nebo to není pravda? No. Vidím většinu palců dole. Ano, u stolu máme mámu a Pepu, žádného Otu. O Otovi tady vůbec nic nebylo. Přečtěte. Je to pravda? Zase ne. Jasný, máma nemá lupu, ale mapu. Ano, a Agátka nás chválí. Tak, myslím si, že velice poctivě jsme prošli tohleto cvičení, no a vy byste ještě jednou nebo dvakrát mohli někomu celý ten text přečíst.